to přiklopím takovým kouskem obyčejného papíru. Přiklopím to, teď to takhle otočím a teď je zajímavé, že když oddělám tu ruku, tak ten papír tam zůstane a ta voda nevyteče. Víte, čím je to způsobeno? Co drží tu vodu tam, aby nevytekla? No, je to atmosférický tlak, že? Třeba na Měsíci by tady tenhle pokus nefungoval, ta voda by vytekla, ale tady na Zemi je atmosférický tlak všude kolem nás, který působí i na naše tělo, prostě na všechno, co tady je. A působí také ze spodu tady na tu vodu. A když by ta voda třeba se pokusila o kousek jako povytéct, prostě posunout se o kousek dolů, no tak by ten vzduch, který tady je, to je nějaká bublinka, tak by vlastně musel zvětšit svůj objem a tím by se ten tlak v něm značně snížil. No a ten tlak atmosférický, který by byl pořád stejný, tak by tím pádem jako natlačil tu vodu tam zase zpátky. Takže díky tomu tady ta voda takhle drží. To je vlastně takový školský pokus, tak já jsem si teda, že to určitě všichni znáte, tak jsem si připravil takové ještě jeho vylepšení, kdy dokonce můžu oddělat i ten papír a ta voda i tak tam zůstane. Teďka oddělám papír, 3, 2, 1, teď. A voda je ve sklenici. Tak, zase přiklopím, otočím zpátky a můžu se třeba napít klidně. Někteří z vás si možná říkají, jestli jsou tady na fyzikální představení, anebo spíš na nějakém představení nějakého kouzelníka. Já vám prozradím, jak to funguje.